Dobrý den, vítám vás u dalšího tutoriálu, který je točen 7. A doufám, že se 7. bude projevovat občas a budeme se zabývat poměrem a měřítkem mapy. Nejdřív, co se týká poměru. Úloha zněla. Na hospodský řešil Jules Jujcem tak, že jej ředil poměru 3:1 s vodou. Kolik litrů Jujce ušetřil na 10 litrech prodaných. To znamená klasický případ z českého pohostinství, kdy 100% džus je zředěn vodou. Jakým způsobem tuto úlohu budeme řešit? Kristýnko, co potřebuješ? Sešit zapomněla, tak pojď dále. To byla Kristýna, jo? Tak jí dobře točí. Kristýnko zamávat, děkujeme. Tak. Jakým způsobem toto řešíme? Máme 10 litrů rozdělit v poměru 3:1. Jako první si musíme uvědomit, na kolik dílů je vlastně 10 litrů rozděleno. Na kolik dílů těch 10 litrů rozděluju? Na 4 díly. Takže 10 litrů rozdělím na 4 díly, což je 2,5 litru. Na 4 z toho důvodu, že 3 díly jsou džusu, 1 díl je vody. Dohromady jsou to 4 díly. Takže 1 díl, 2,5 litru. To znamená vody, tam bylo 2,5 litru, džusu, tam bylo 7,5 litru. 2,5 krát 1 je rovná se 2,5, 2,5 krát 3 rovná se 7,5. Na těchto 7,5 jsem přišel, že se velikost toho jednoho dílu krát počet dle poměru. Hostinský ušetřil kolik džusu? 2,5 litru džusu. Kolik ušetří v penězích? Řádově. No tak jeden džus stojí třeba 25 korun litr. Litr stojí tak 25 korun, 2 litry stojí? 50. 50 korun. Tak 60 korun. To není špatný 6,5. Kdyby to bral čistě na nákupní ceně. On ve skutečnosti prodává ten džus za 25 korun 3 deci. To by se vyplatilo. Buďme hostinský. Tak. Dáme jiný pohled na věc. Prosím vás, poměr samozřejmě se můžeme učit stylem. Sečtem 3:1, 10 vydělíme, součtem 3:1, pak to vynásobíme jednotlivými čísly poměru. To je ale trošičku jinak. Píšeme si druhé zadání. Zkusíme ten poměr aspoň trošku pochopit. Ve třídě je 8 holek, ve třídě je 8 holek a 12 kluků. Ve třídě je 8 holek a 12 kluků. Jaký je poměr počtu kluků a holek? Nechci říkat poměr mezi klukama a holkama, to by nebylo dobré, ale poměr počtu kluků a holek. Tak
Takže poměr kluku a holek. Může to být 8 ku 12? Je to dobře nebo blbě? Dobře. Já myslím, že se tam krátí jako z... Určitě, super. Budeme krátit. Ale až za malou chvilku. Opravdu toto je poměr kluku a holek? Ne, toto je poměr holek a kluku. Já musím řešit 12 ku 8, protože je 12 chlapečků, 8 holčiček. Ale 12 ku 8. Co jiné se dá s tím můžu udělat? 12 ku 8 jde zkrátit. Krátí se úplně stejně jako zlomky. Protože přečtěte jinak tohleto, či tohleto věc. 12 ku... Ne, jinak. Děleno 8. Můžu to tak přečíst? A 12 děleno 8 můžu přečíst jako 12 lomeno 8. Neboli jako 12 osmin. Takže to můžu krátit čím? Čtyřkou. Z 12 je? Trojka z osmičky je? Dvojka. Takže poměr kluku a hole je 3 ku 2. Ano? Nemusí. Já jsem zadal, že chci poměr kluku a holek. Mohli bychom říct, že chci poměr holek a kluku. To je úplně jedno, v jakém pořadí to je, akorát je rozdíl, že něco 3 ku 2 nebo 2 ku 3. Když vezmeme ten džus s vodou, když ho smíchám, džus s vodou, 3 ku 2, bude chutat sladší, než když ho smíchám 2 ku 3. Co bude sladší? 3 ku 2, džus voda, nebo 2 ku 3, džus voda? 3 ku 2. 3 ku 2, víš, že jsou tam 3 díly džusu, 2 díly vody. Když to je 2 ku 3, 2 džusu, 3 vody. Takže je to obrácení. Dá se to opět dělat v každém případě? Krátit? No, jako, nechci třeba? No, jako, všechno se dá dělat vždycky, když to je správně. Musíš zvolit nejlepší metodu. Nedokážu říct, že všechny příklady, kde se bude počítat poměr, budou takto. My jsem k tomu došel úplně jinak. My úplně jedno, jak jsi k tomu došel. Došel jsi ke 3 ku 2? Jo. Geniální. Tak. Zkusíme jinou otázečku. Necháme ten poměr, pokračujeme dál, že poměr holek a kluku je 2 ku 3, nebo kluku a holek 3 ku 2 jsou kluci, holky. Kolik holek je ve třídě, kolik holek by bylo ve třídě, když by kluku bylo 15? Otázka zní. Kolik holek by bylo, kdyby kluku bylo 15? Jestliže někdo teďka začne počítat 3 plus 2, tak je to blbě. Ty držíme, dáme se zase šanci, aby každý mohl to zkusit jakýmkoliv způsobem určit. Nemusíte dělat výpočet, je mi jedno, ale prostě zamyslet se nad tím, kolik kluků by bylo ve třídě, když by, pardon, kolik holek by bylo ve třídě, když by kluků bylo 15. Odpověď? Odpověď je 10 holek. A já teďka ukážu mnoho způsobů, jak se k tomu dá dojít. Hledám poměr 3 ku 2 je roven 15 ku kolika? Neboli nepřipadá vám tohle, že jsme se učili kdysi se zlomkama?
Co jsme dělali tady? 3x. 5 je 15, 2x5 je čistokrevné rozšiřování zvonku. Dělali jsme to? A je to úplně to samé. Jedna cesta, jak tuto úlohu vyřešit. Rozumíme si čem? Že když je něco v poměru 3:2, tak je to ten samý poměr 15:10. Jiná cesta. Když jsou 3 kluci, tak jsou 2 holky. Když je 15 kluků, tak je x holek. Co vám toto připomíná? Není to jednoduchá zapsaná trojčlenka? Z větších do menšího, 15 třetin rovná se x lomeno 2, dvojka nahoru, 15×2/3 rovná se x, x rovná se 10. Hotovo. Kdo umí trojčlenku, umí poměr. Co? Kdo umí trojčlenku, má za 3 roky. Co? Za 3 roky klip. Jo, za 3 jako známku. Yeah. Pode mě trojku, no tak to jo. Tady mě nikdy nedostanete. Slibuju, že vám nikdy nedám trojku. Já neznámkuju. Tak. Neznám. K tomu se dostaneme pak bokem. Neznámkuji ani odpůlky osmičky. Tak. Druhá cesta. Třetí cesta. Já vím, že mám 3:2. Takže na každé 3 kluky připadají 2 holky. Vím, že kluků má být celkem 15. Jo? To znamená, v té první skupině mám v jednom případě 15 mám rozdělit na 3 díly. Takže 15 děleno 3 rovná se 5. Mám zase ten tu jednotku těch 5 lidí. 5×2 je 10. A mám 5×2 a mám tady, že 5×2 je 10. Třetí možnost, jak řešit úplně to samé. Je mi úplně jedno, kterou možnost budete volit. Každej si najděte u práce s poměrem svoji vlastní cestu. Jediné, co mi není jedno, jestli to máte nebo nemáte dobře. Tak. Otázky? Přejdeme, no. Já jsem to počítal ještě úplně jiné. Jak? Poslouchám. 15 děleno 3. Ano. Což je 5×2. Před malinkatou chvilinkou jsem tady měl napsáno 15 děleno 3 rovná se 5 krát 2 rovná se 10. Já vím, ale takže je to takový jednodušší než... Před minutou to tu bylo. Jenom jsem to měl ne v řádku, ale pod sebou. Ale super, je to taky jeden z cest a určitě dobrá. Hromada z vás to takhle bude dělat. Tak. Tuto chvíli máme za sebou poměr a půjdeme na druhou část, jež se zve měřítko. Než začnete říkat, strašný, já tady nerozumím, je blbé, tak mi dejte prosím vás 3 minuty na to, abyste zkusili slyšet měřítko ode mě. Já vám garantuji, že kdo se naučí tuto metodu, tak s měřítkem nebude mít problém. Za předpokladu, že umí převádět jednotky a zná trojčlenku. Kdo umí jednotky a umí trojčlenku, nikdy nebude mít problém s měřítkem. Proč? Mapa je v měřítku 1:50 000. A zajímá mě,
jak dlouhá je vzdálenost ve skutečnosti, která je na mapě 7 cm na mapě. Budete mít čas na to si to zapsat, tak zkuste prosím hlavně vnímat. Takže ještě jednou, mám měřítko 1:50 000 a hledám vzdálenost ve skutečnosti, která je 7 cm na mapě. První krok, přečtu toto měřítko. 1 cm na mapě odpovídá 50 000 cm ve skutečnosti. 1 cm na mapě odpovídá 50 000 cm ve skutečnosti. První krok, musíte umět číst. To si myslím, že zvládnete. Teď to přepíšeme do trojčlenky. 1 cm odpovídá 50 000 cm. 7 cm odpovídá x cm. A mám co? Triviální, nejjednodušší trojčlenku, co může být. A je hotovo. V tomhle okamžiku můžu přestat. Myslím, že budu muset převádět. Samozřejmě v tomhle místě nemusím mít centimetry, můžu tam mít rovnou kilometry. Takže teď si můžu rozhodnout, jestli chci počítat v centimetrech nebo v kilometrech. V čem na mapě budeme počítat radši? Někdo v centimetrech, někdo v kilometrech, tak vypočítám z té části. Z malého do velkého, z malého do velkého. 1/7 je 50 000/x. X jde nahoru, sedmička jde sem. X rovná se 50 000 × 7. X rovná se 350 000 centimetrů. Takže jsem určil vzdálenost dvou míst ve skutečnosti v centimetrech. To je slušná ptákárna. O centimetr se splíst. Takže to převedu na co? Na kilometry. Dvě čárky jsou metry, tři čárky jsou kilometry. X rovná se 3,5 km. Ještě jedno. Přečtu měřítko. Zapíšu první řádek měřítko. 1 cm je 50 000 cm. Druhý řádek. 7 cm je x cm. A dál je to trojčlenka. 1/7 je 50 000/x. Trojčlenku vím, že se přesouvám po kříži. X musí být nahoře a samo. X jde k jedničce. Sedmička jde k 50 000. Takže x rovná se 50 000 × 7. X je 350 000 cm. A teď je ten krok, co musíte umět převést. Pakliže budu po tobě chtít vzdálenost dvou měst, vzdálenost, kterou ujdeš za den, tak bych ji rozhodně neudával v centimetrech. Vzdálenost dvou měst v centimetrech by se měřila prokladně špatně. Představ si, že cedule z hranicí města má 7 cm tlustý sloup. Opravdu měřím s přesností na centimetry. Existují varianty, kdy končí jedno město, začíná druhé. Tam můžu říct, že to je 0 cm. Ale reálný vzdálenost je v reálných jednotkách. Už vám to někdo takhle napsal? Ano. A byl uškrcen. Dokonce jeden frér mi napsal vzdálenost dvou měst s přesností na asi 0,6 míst v centimetrech. Opravdu psal 333 333 333 cm. To znamená, určil na mikrometry, na ještě menší jednotku než mikrometr, vzdálenost dvou měst. Byl uškrcen.
Tak, další otázečky k tomuhle. A to je přesně, co jsem vám slíbil. Celé slavné měřítko, plány a tak dále. Stačí umět trojčlenku, stačí umět převod jednotek a jenom si to zapsat. Bára? A centimetrů na kilometr, a centimetrů na kilometr. Já nevím, jestli 5 nebo 4, já si ho mnohdy nepamatuju. Ale vím, že z centimetru na metry jsou to 2/10 místa. To si pamatuju. A vím, že kilometr je 1000 metrů. Je to tak? To já vím. Takže z kilo na základní je to zase o 3. Takže mezi centy a kilo je 5 nul. Já si to vždycky převádím přes tu nějakou základní jednotku, kterou si představím. Protože jestli je to 5 nebo 6 nul, si je v reálném světě nepředstavím nikdy. Ale z centimetru na metr, že to je 100 vím. A že z 1000 metrů je kilák, to vím taky. Takže 2 a 3 nás poskládám dohromady. No, uvidíme, jaké to bude. Já děkuji 7. A, že se nebála mluvit. To opravdu oceňuji. Děkuji naší návštěvnici Kristýně za obohacení. A uvidíme, jak to se stříhám. Hezký den.